Mezi jedny z největších trendů na poli mobilních telefonů posledních pár let patří určitě ohebné telefony, skládací telefony a jakýkoliv způsobu telefonu, který má ohebný displej a může to složit. A Nokia s něčím podobným tak nějak přišla už v roce 2005 a já tu tenhle telefon mám, dneska se na ně podíváme. Čau, já jsem Martin, vítám tě u dalšího dílu mojí série Nostalgické okénko, kde se koukáme na zajímavý starší telefony nebo různý zařízení, který dnes už znáte jenom z nostalgie, anebo třeba někteří možná i z doslechu. No a do dnešního dílu tady mám docela zajímavý a legendární kousek, který si myslím, že je fakt na první pohled fakt jako jedinečný, a je to Nokia 9300i. Tento telefon byl představen v listopadu 2005 jako nástupce stejnojmenného modelu Nokia 9300. Rozdíl v těchto telefonech je vlastně nepatrný, tenhle telefon má de facto tmavší šedou barvu a navíc Wi-Fi funkce. Jinak jsou ty telefony de facto totožný. Důvod upgradeu byl hlavně to, že je to jeden z nejvíc prodávaných modelů od Nokia v té době a chtěli vlastně zákazníkům nabídnout víc ve formě Wi-Fi funkcí, protože vlastně to byl jeden z největších neduhů, co většina uživatelů Nokia u tohoto modelu vyčítali. Šlo o docela zajímavý zařízení, který se vlastně na první pohled tváří jako klasický telefon. Když ho otevřete, tak vlastně zjistíte, že je to něco trochu víc. Působí to jako vlastně taky malý notebook a přes ten telefon jste vlastně mohli tak nějak trochu víc i pracovat. Celkově tohle zařízení mířilo na uživatele, kteří chcou mít něco pracovního po kapsách, na kterém si můžou vyřídit e-maily, fungovat v dokumentech, použít nějaké tabulky, anebo případně nějaké funkce jako kalendář, kalkulačka a mnoho dalšího. Nokia vlastně ani nechtěla, aby se toho zařízení, jako všechny předešlí, propagovalo jako komunikátor, ale měla proto vlastní označení Smartest Smartphone, což je vlastně chytrý smartphone, chytrý telefon. Což mi zní teď jako strašně velká blbost, ale OK, když to tak Nokia chtěla, proč ne? De facto tenhle telefon Nokia prezentoval i jako takový kapesní počítač a chtěli vlastně soupeřit nějakým způsobem i s nějakým notebookovým trhem. Což mi přijde, že to je jako velký předsevzetí a možná až jako nadhodnocený, ale OK. Prodejní cena, za kterou se tenhle telefon prodával, byla okolo 20 až 21 tisíc, což byl fakt jako randál. I tak tenhle telefon oslovil srdce mraky uživatelů a ke svým koncovým zákazníkům se prostě našel cestu. No a jdem se na něj podívat trochu zblízka. Když začnu asi nějakým rozměrem a nějakou konstrukcí, tak jsme v roce 2005 a už v tu dobu se vlastně snažili dělat taky ty telefony víc kompaktní a mám tady třeba telefon, který je ze stejné doby, je to Nokia N70 a když se podíváte na tu velikost, tak tenhle telefon je trochu větší. I tak si ale myslím, že furt jde o docela dost kompaktní zařízení a když vlastně vezmeme to, že tu máme další displej a podohodnou tou praktiková vlastnici, tak to vlastně není vůbec žádný problém. Když se podíváme na váhu, tak nejde o moc těžký zařízení, ten telefon váží nějaký 172 gramů, na výšku má 130 mm, na šířku 51 a toušťka je 21 mm. Takže jde o docela dost kompaktní zařízení a nemyslím si, že to je vlastně nějaký velký rozdíl. Když vezmeme to, že ten telefon má vlastně docela zajímavou složitou konstrukci, tak ty rozměry jsou docela příjemný. Když se podívám na přední stranu, tak tam vlastně se ten telefon tváří jako klasický tlačítkový telefon. V horní straně máme hovorový sluchátko, máme tady vypínací tlačítko, pod vypínacím tlačítkem je logo Nokia. Dále tu máme displej, který je dvoupalcový, má 128x128 pixelů, je to čtvercový displej. Myslím si, že je docela obstojný. Jsme v roce 2005, je to tlačítkový telefon de facto a na to používání, na to, že si z toho zavoláte, nebudete na tom konzumovat žádný média, tak tenhle displej je dostačující a byly i horší displeje, myslím si, že tenhle displej je akorát. Klasicky tu máme ovládací prvky, máme tady klasicky tlačítka na přijímání zvedání hovorů, ve prostřed máme klasicky šipky a home button, pak tady máme taky ty dvě klasicky modrý tlačítka, které vyvolávají kontextové nabídky. Pod těmito tlačítky se skrývá alfanumerická klávesnice, která je docela super. Co mě na trochu vadí, tak je, jakož ten telefon má přední sondovací kryt a ta klávesnice se taky dá sundat, tak se tam docela hejbe, nevím, jestli to vadí jenom mýho telefonu, ale celkově to mi trochu vadí, ale klávesnice je v pohodě, tlačítka a domačka dobře a myslím si, že je úplně v pořádku. Na spodní straně toho máme docela dost, máme tady klasicky nabíjecí port, pak tady máme datový port, který se jmenuje pop port a je to vlastně taky specifický konektor, kterým jste mohli vaší Nokia spojit třeba s počítačem. Já tenhle konektor nemám úplně v dobrém stavu, je tady oxidace, takže předpokládám, že ten telefon asi s vodou nějaký kontakt měl. A nad tím konektorem tak máme infraport. Na horní straně nemáme nic, na levé straně je vlastně vidět ten otočný mechanismus, máme tady takový kloub a na pravé straně vlastně nemáme nic. Na zadní straně už je to trochu zajímavé.
zajímavější. Máme tady sundovací kryt. Pod krytem se dá skrývat baterie, která má 1100 mAh. Máme tady klasický slot na SIM kartu. Máme tady taky slot na SD karty, které je ve formě MMC. A rovnou vám Nokia v balení dala 128 MB kartu, takže jste se hned z jedničky mohli rozšířit úložiště. A to se hodí, protože interní paměť toho telefonu je 80 MB. Když takhle otevřem telefon, tak se nás to stává vlastně takový notebook. A první, co nás tady určitě zajímá a překvapí, tak je display. Je to 4-palcový TFT zobrazovač, který má rozlišení 640x200 pixelů. Za mě ten display je docela povedený a pozorovací úhel vlastně na to, z jakého je to roku a jak ten display vlastně má takový zvláštní poměr a celkově jak vlastně to zařízení je koncipovaný, tak si myslím, že je docela dobrý. Samozřejmě barvy nejsou úplně nejvěrnější, ale berme to tak, že to je telefon z roku 2005 a nějaký neduhy prostě tam ještě jsou. Je to takový pokus o taký zařízení a myslím si, že mu to prominem. Pod displejem tak máme klasickou QWERTY klávesnici, která si myslím, že je dost povedená. Dá se na ní docela obstojně psát, jak v ruce, tak i na stole. Samozřejmě ty klávesy jsou trochu tuší, ale myslím si, že bych jí nedával žádný hrozný hodnocení. Já si myslím, že ta klávesnice se povedla, reálně mi docela i pohodlný psát. Samozřejmě já docela boju s tím, že tam nemám háčky a čárky. Já osobně jsem fanda hardwareových klávesnic jenom designově, protože logicky mi přijde psaní na dotykových klávesnicích daleko lepší, ale celkově ta klávesnice vypadá pěkně, na stih to působí docela dobře a nějakým způsobem se na ní psát dá. Takže si myslím, že ta docela je obstojná. Vedle klávesnice tak už máme jenom taky malý joystick. Jelikož display není dotykový, tak vlastně ovládání prostředí prochází přes ten joystick. Myslím si, že to je docela dobrý nápad. Ten joystick je docela pohodlný, je hodně citlivý a myslím si, že se to docela povedlo. Celkově je to taky intuitivní a je to docela pohodlný. Tady dávám palec nahoru. Abych ještě nezapomněl, tak u displeje na pravý straně tak máme taky 4 klávesy, které vlastně vždycky mají nějakou systémovou funkci a myslím si, že to je taky dobrý ovládací prvek. Telefon jsme si tak nějak popsali, no a jdem se podívat do samotného systému telefonu. Když zůstane u takový ty klasický telefonní části tady nahoře, tak tam bych se moc dlouho nezastavoval. Máme tady vlastně klasický funkce pro nějaký telefonování a celkově z téhle strany se to vlastně jedná o takovej možná hloupější telefon. Tady prostě máme taky základní nastavení a ta pravá sranda začíná, až když ho otevřem. Operační systém v tomhle telefonu tak máme Symbian 7.0 v sérii 80, což znamená, že tenhle telefon vlastně podporuje třeba připojení Edge a celkově vlastně podporuje i Java aplikace. To prostředí mně osobně přijde neintuitivní. Já chápu, že ten telefon je z nějakého roku 2.5, ale celkově je to prostě taky strašně prkený. Máte tady vlastně různé složky, ve kterých máte další ikony. Celkově ten systém je takovej z mýho pohledu docela nepřehlednej, ale já ho nechci moc hanit, protože já to beru jako takový pokus od Nokia udělat nějaký funkční prostředí, který je spíš určený na práci a přijde mi, že pokus dobrý, ale z mýho pohledu to tak intuitivní není. Samozřejmě, kdybychom byli v roce 2005, tak za toho můžeme být rádi, protože takového systému na taký úrovni de facto moc nebylo a celkově jde o docela dost použitelný zařízení. Vy vlastně tady máte de facto možnost takového kapesního počítače. V pohodě se na tom vyřídíte maily, v pohodě se na tom uděláte dokumenty, nějaké Excelové tabulky, dokonce tam je i aplikace podobná PowerPointu a celkově o pracovní zařízení fakt jako šlo a myslím si, že na dost dobrý úrovni. Samozřejmě ty aplikace nejsou dokonalé, jsou to defaultní aplikace a mají svoje chyby, to prostředí není tak plynulý, ale na ten rok 2005, což ten telefon je, tak mi přijde, že se to celkem povedlo, protože nějakým způsobem ty aplikace funkční jsou. Já jsem si zkusil v různých aplikacích nějakou dobu pracovat, de facto se to dá, není to nic nepoužitelného. Samozřejmě na dnešní poměry to zařízení prostě je spíš jako kuriozita a nedokážu si představit moc na tom jako reálně nějak něco dělat. Ale když to tak jako vemu, tak si myslím vlastně, že nešlo vůbec o špatný kus a celkově v té době já asi bych určitě pod takovým zařízením jako šach, protože si myslím, že na práci je to jako super. Hned vlastně, co tu obrazovku otevřete a vidíte taky to úvodní menu, tak vás překvapí složka Office, kde máte různé aplikace, například Documents, Sheets, Presentation, File Manager, Kalkulátor a nebo si tam můžete psát poznámky. Jednou ze super věcí a vlastně povinností u takového zařízení tak vlastně bylo, že když jste měli v počítači Word, PowerPoint nebo Excel a napsali jste nějaký soubor přímo v tom desktopovém rozhraní, tak ty defaultní aplikace ve formě Office balíčku, které tady de facto jsou, tak dokonale s tím prostředím umějí komunikovat a vy vlastně jste krásně převedli tyhle soubory přímo do telefonu a de facto si to nějakou dobu něco překonvertovalo, ale fungovalo to a nějakým způsobem to nebylo nějaký marketingový gesto, ale fakt reálně tahle ta věc byla funkční a docela dost usnadňovala práci a celkově tohle to byl jeden z benefitů, proč to lidi
preferovali jako dost dobrý pracovní zařízení. Já osobně ten telefon mám celý v angličtině, jenom z toho důvodu, že tady čeština není a mám vlastně na výběr jen mezi dvouma jazykama, a to česky a norsky. A norsky fakt se na to nesítím, takže jsem zvolil tu angličtinu. Ten telefon vlastně podporuje i Wi-Fi funkce a vy vlastně jste v té době mohli používat i Wi-Fi připojení. Dále Edge připojení a GSM. To Wi-Fi připojení je určitě bonus, je to vlastně super, že Nokia tady do toho konečně integroval Wi-Fi. Možná kdyby to udělal v té 93.00 a předtím, tak vlastně tenhle model ani vůbec nemusel vzniknout, protože tady se jiných parametrických změn vlastně nedočkáme. Wi-Fi je samozřejmě bonus, samozřejmě dneska je to trochu složitější, ta Wi-Fi je dost prkená a celkově, když jsem se vlastně zkoušel připojit, tak třeba u nás ve studiu mi to vůbec nenačte router. U mě doma to sice router načte, ale háže to error de facto úplně ve všem a tady jsem se s tím nějakým způsobem nedokázal moc poradit. Já osobně nechci dělat moc chytrýho, já spíš ty telefony vnímám a sbírám z nějakého pohledu nostalgie, že se mi to líbí, ale do detailů se přiznám, že všechny úplně technické funkce neovládám, takže si klidně nechám v komentářích poradit. A jestli víte, jak na to třeba rozjet webový prohlížeč, protože mně se to za boha nepodařilo. A paradoxně k tomuhle telefonu není moc nějakých českých materiálů, jak na něm fungovat na YouTube vůbec, je tady návod, ale návod fakt číst nebudu. Ale celkově, když jsem si zkusil nějaký ty aplikace pracovní, tak v tom se dělat dá. A internet vlastně tady je možný jak na klasickém webovém prohlížeči, který je integrovaný, tak jste tady mohli používat i prohlížeč přímo od Opery. A ten byl docela jako použitelný. A co mě tady taky překvapilo, tak je tady přímo defaultně přeinstalovaná aplikace Adobe Acrobat Reader, která je přímo na verzi tohoto systému na Symbian OS. Což je taky docela zajímavý. Abych ten systém tak nějak uzavřel a řekl o něm nějaké svoje pocity, tak já vlastně, jak říkám, pro mě to není úplně intuitivní, na druhou stranu prostě jedná se o fakt starý zařízení, o de facto praotce smartphonů a myslím si, že na tu dobu to fakt jako bylo hodně zajímavý zařízení a kdo ho měl, tak s tím určitě byl spokojený. Samozřejmě neduhy tam jsou. A když jsem si vlastně četl nějaký recenze z té doby, tak je vidět, že lidi si hodně stěžovali na to, že ty aplikace nejsou dokonalý a vlastně tomu, jak to Nokia prezentovala jako de facto náhradu nebo taky zastoupení počítače nebo notebooku, tak se to úplně brát nemůže. Ty aplikace jsou defaultní a mají své meze a já za mě můžu dát jako palec nahoru, protože si myslím, že zvládnutý je to docela dobře. Když to mám v poměru, z jakého je to roku. Co je tady takový neduch a bylo to Nokia dost vyčítaný, takže tenhle ten telefon nemá fotoaparát. Vlastně se jedná o takový nižší model a jeho takový starší bratříček, Nokia 9500, tak vlastně fotoaparát měla. Ve výsledku to uživatelům nějak moc nevadilo, protože chtěli spíš ty pracovní funkce a tak nějak ten foťák oživili, hlavně tenhle telefon byl o nějakou řádku levnější než Nokia 9500, celkově byl daleko i víc prodávanější než jeho starší bratr. Co na tom telefonu určitě taky zajímavý, tak je určitě baterie. Máme tady taky malý akumulátor, který má kapacitu 1100 mAh. Ten telefon s touhle baterií na jedno nabití byl schopný vydržet okolo 3 dnů. Při nějakém aktivnějším používání, protože tady máte Wi-Fi a máte tady množství funkcí a trávil jste na tom telefonu docela dost času, tak jste se mohli dostat i na výdrž okolo jednoho dne. A bylo to úplně běžný. Jednalo se prostě o fakt docela jako zajímavý smartphone a když jste ho prostě zatížili, tak ta výdrž úplně slavná nebyla. Abych to tak nějak uzavřel, tak se možná budu trochu opakovat, ale prostě je to tak. Myslím si, že na svou dobu je to fakt docela dělo. Samozřejmě, když to porovnáme dneska a vememe to, že tenhle telefon má označení smart smartphone, tak se to daleko, daleko blíží od nějakého klasického telefonu, jako máme dneska. Na druhou stranu tady vlastně Nokia ukázala zajímavý koncept, kdy vlastně na přední straně máte klasický tlačítkový telefon a uděláte takové a jste vlastně v počítači a mně to přijde zajímavý, protože je to zajímavý koncept a celkově vlastně je to ještě z doby, kdy výrobci se nebáli dělat takový jako zajímavý telefony. Dneska prostě máme většinou nudný placky, maximálně co je zajímavý, tak jsou foldy, ale celkově to dva je prostě zajímavý, je to ikonický a myslím si, že se určitě našlo mraky lidí, co si to koupili jenom z toho důvodu, že to má fakt pěkný design. A já si myslím, že je to fakt pěkný. Mě docela mrzí, že jsem sehnal taky docela zanedbaný kus, když to vemu, tak ten telefon je docela odřený a tady je oxidace v konektoru. Vůbec mi to ale nevadí, protože ten telefon funkční je. A taky ten nostalgický pocit to máte i tak. A celkově si myslím, že to zařízení jakoby na svou dobu je fakt jako velký technologický skvost. A já bych se nebál říct, že je to jedna z nejzajímavějších Nokia, co celkově tahle ta firma vyrobila. A myslím si, že kdo ho dneska má, protože si myslím, že tenhle telefon, kdo si ho koupil tenkrát, tak se ho určitě nechal a určitě ho neprodal, protože
takovýchhle telefonů se moc nevyrobilo, myslím takhle zajímavých a takhle jako konstrukčně jedinečných. Samozřejmě tenhle telefon má mraky nástupců a měl i mraky řad předtím, ale je to vlastně takový jedinečný kus a celkově si myslím, že šlo o fakt jako zajímavý, de facto odvaděný zařízení, který mělo svý mouchy. No a z tohoto videa je to asi všechno. Jestli se vám video líbilo, budu dát za like, follow, můžete taky sdílet, tady máte můj nickname. A jestli jste tenhle telefon měli, nebo jestli ho máte furt, nebo jestli s ním máte nějakou zkušenost, cokoliv, podělte se v komentářích, budu jenom rád. Každopádně z tohoto videa je to úplně všechno, no a já si tady jdu otevřít nějaký dokument a na tom něco dělat. Tak čus. Tyba, to, takhle se myslím, že by bylo strašně OG volat. Takhle. Tak čau.